Takže čau, vítejte na kanále EnsCzech. Rok 2023 měl pro mě mnohá mravenčí překvapení, o které bych se s vámi rád podělil. Podíváme se na druhy mravenců, které jsem viděl poprvé v životě, a na druhy, které jsem dlouho hledal. Troufnu si říct, že běžný chovatel spoustu z těchto druhů mravenců nikdy v české či slovenské přírodě nepotkal. Řekneme si, kde se vyskytují, jak je najít a vše, co vás o nich zajímá. Mravenci zrnojedi, pro evropské chovatele asi nejpopulárnější mravenci. Kdo by to byl čekal, že zrnojedi žijí i u nás v Česku. A asi ještě hojněji na Slovensku. A mám toho dost co říct. Kde vůbec můžete na mesora u nás narazit? Jejich výskyt je tu omezený na specifické biotopy. Nejlepší oblastí, kde jsou asi nejhojnější, je pálava. U nás je pro ně ideální vápencová kamenitá půda, suché trávníky na teplých stepích a lesostepích. Je to teplomilný druh a takové lokality jsou u nás hojné na jižní Moravě. Kromě pálavských vrchů je ale najdeme na ostrůvcích sucho a teplomilné biodiverzity, což jsou bývalé lomy a skály. Proto je najdeme jak v okolí Brna, tak na skalnatých meandrech Mohlenské hacové stepy. To ale není vše, výskyt dosahuje až k Olomouci. A kde jinde, než k bývalému lomu. Jejich výskyt je tak omezený, ale předvídatelný. Když se podíváme na geografické rozložení teplomilného rostlinstva, je to oblast panonského termofitika. Přeloženo do rozumné řeči, to znamená oblast jižní Moravy, dolnomoravského a hornomoravského úvalu. Doufám, že jste v zeměpise dávali pozor. Co se slovenských bratří týče, kromě výskytu v Bratislavě jsou v okolí jižní státní hranice. Jednoduše tam, kde je teplo, vápenec a traviny. Země se stává lovec lomů, prochází mapu, hledám lomy a skály, kde by se mohli mesoři objevit a někdy to všechno zajedu prozkoumat. Prohledal jsem různé zdroje o jejich výskytu, ale žádná mapa nebyla kompletní, tak dávám dohromady svou, na kterou můžete přispět i vy. Stačí, když mi nález zrnojedu v Česku nebo na Slovensku oznámíte přes mail nebo na sociálních sítích a já je zaznačím do map.cz. Odkaz najdete v popisku. Myslel jsem si, že olomoucký výskyt mesorů je ten nejsevernější, ale v Německu je trochu severnější mesor Ibericus. A vůbec nejsevernější je záznam mesor Structor z Belgie. Mesor Structor donedávna zahrnoval ještě další druhy, než byl rozdělen a s ním i rozšíření druhů v Evropě. U nás zůstal mesor Structor, ale třeba ve Španělsku je pouze mesor Ibericus. A co jsem teda našel já? Pod Pouzřanskou stepí jsem narazil na několik tvořících se trichtýřovitých kupek. Tohle byla dokonce má druhá kolonie v přírodě ever. Vynášeli písek z hnízda po deštivé noci. Bylo jich tam docela dost a pro mě jako chovatele to byl krásný pohled. Až mě to trošičku dojalo. Půda na Pouzdřanech je písčitá, tak to vypadá, že mají rádi i takovou. Vlastně jedna z lokalit na mapě Agentury ochrany přírody je i z oblasti Vátých písků na Bzenecku. Kousek od Pouzdřan se to mesory hemží. Zblízka jde vidět, jak mají krásně narudlou hruď, ale majoři i hlavu. Na jedné z pěšin vedoucích na Tabulovou horu byly přímo pod nohami vstupy do jejich hnízd. A zdá se mi, že je to pro ně docela typické. Na vchody zrnojedů na pišinách jsem narazil na více místech několikrát, ale je možné, že strávím více času na pišině, kde je občas potkám, než mimo ní, kde je jich možná víc. No nevím. Ale v Národní přírodní rezervaci musíte chodit jen po vyznačených cestách. Na vrcholu Tabulové hory jsem pak našel kolonii světlomilných Formica sanguinea. Nevím, jaké obrovské štěstí jsem to měl, ale na pálavě jsem našel královnu v souboji se středně velkou dělnicí. Pohyb jsem analyzoval a opravdu to nevypadá, že by se nechávala odvést. Byla to má první královna mesor Structor a byla česká, takže jsem z toho byl happy jak dva grepy.
Po dvou dnech hned nakladla a za cirka 2 týdny začaly růst vylíhlé larvičky. V porovnání s Messor barbarus jsou obě královny srovnatelně velké. Ze skupiny strukturů má struktur podobně velké královny jako ostatní, až na Messor ibericus. Ten se menšími královnami vyznačuje. Za nějakých 45 dní od nakladení vajíček se už líhly první dělnice. Překvapivě ale nebyly tak malé jako nanitici u Messor barbarus. Dokonce nakládla i další generaci vajíček, ale vypadala tak nějak zesláble. Celou dobu totiž nic moc pořádně asi nežrala a žila jen ze zásob, i když jsem se jí snažil přikrmovat. V takovém stavu ale už s dělnicemi schopnými tvořením mravenčího chleba ze semínek vydržela ještě měsíc. Pak jsem ji našel nehybnou. Bylo to soubojem před odchytem, moc velkými dělnicemi nebo něčím jiným. Nevím, třeba jsem udělal chybu, které jsem si nevšiml. Jestli vás napadá proč, podělte se v komentářích. Infotabulku k chovu jako pro Rixíky nebo Singularis v těchto videích dělat nebudu, protože to jsou videa o jejich ekologii a biologii. Možná je dodám posléze na Discord a formikaristiku.cz. Hlídejte si, kde je povolen sběr. V chráněné krajinné oblasti, národní přírodní památce a v přírodním parku sbírat můžete. Ale v národním parku, národní přírodní rezervaci a přírodní rezervaci je sběr a odchyt živočichů a rostlin zakázán. Kromě toho je vhodné zkontrolovat, jestli není daný druh zákonem chráněný. Odkazy na oba zdroje, kde si to můžete dohledat, hodím do popisku. U nás je z mravenců chráněný pouze celý rod Formica. Takže Messor struktor není, ale v červeném seznamu bezobratlých je vedený jako ohrožený taxon. Na malých stanovištích je tak nevhodné sbírat královny, když sehnání malých kolonií na ověřených endshopech je mnohem jednodušší. Žádné takové ale nikdy nevypouštíme do přírody. Mezi slatinkami a čelechovicemi na Hané leží bývalé lomy velkého kosíře. V jednom z nich jsem konečně našel i běžný zjev u hnízd zrnojedů. Tím jsou zbytky po semínkách. Velká skládka plev, pluch a plušek, obalů obilek u lipnicovitých rostlin. No a buď je kolonii na kosíři málo, nebo jsou malé, protože jsem dlouho hledal, než jsem našel jen pár dělnic. Shodou okolností zase na pěšince. Jednu obilku jsem dal na lezlé dělnici a sledoval, jak ji nese směrem do kolonie. Semínko bylo tak 2x větší než ona, ale hravě si s ním poradila. Nakonec jsem našel 2 vchody kolem plochého kamene, ale ani aktivita ústupů nebyla nijak velká. Ve starších koloniích je možné nalézt aláty celoročně, ale rojení probíhá od dubna do září, potažmo října. Rojení má 2 vrcholy, na jaře a na podzim. To platí i pro jihoevropské mesory. Jejich největší svatební lety se konají od 9. do 10. měsíce a menší na jaře. Když jsme u svatebních letů, některé druhy nemusí nutně vyletět ven a páří se uvnitř hnízda. Takovému páření se říká intranidální. Naopak druhy, které potřebují svatební lety, mají extranidální páření, což znamená mimohnízdní a je to běžný standard. Různé typy páření jsou spojené s počtem královen nebo přítomností ergatoidních samců v kolonii. Pokud dochází k páření uvnitř hnízda, je vysoká pravděpodobnost inbreedingu. To znamená, že se páří blízce příbuzní jedinci, a to i když je kolonie polygyní. Příbuzenská plemenitba může zvyšovat šanci na expresi škodlivých alel, což je moc odborné kecání. Takže hezky česky, pokud se bude pářit bratr a sestra, jejich děti nemusí být úplně zdravé. Proč si všechny tyhle bláboly vůbec říkáme? Protože se týkají Messor struktor. Je totiž fakultativně polygyní, což znamená, že může a nemusí mít více královen v kolonii. Navíc některá literatura mluví o dalším složitém termínu, že jsou unikoloniální. To znamená, že si jedinci mezi několika koloniemi mohou míchat bez agresí. To by mě teda zajímalo a až budu mít tu možnost, určitě to vyzkouším a dám vědět.
Doslovným překladem je to jednokolonialita a může vést až k tvorbě superkolonií. Superkolonie určitě znáte u mravence argentinského. O tom udělali pěkné video Kurzgesagt, tak se mrkněte. Když jsem srovnával velikost mezi Barbarus a Struktor, tak Struktor, který má dělnice od 3 do 9 mm dlouhé, překvapil mě jejich major svou mohutností. Anglicky se rodu Mesur říká European Harvester Ants, což můžeme přeložit jako mravenec žňový, žnec, sklízeč či sběrač a pokud to hodně přenesu, tak i kombajnový, ale to je hloupost. Překlad latinského Struktor je stavitel, protože staví komplexní hnízdní galerie se sípkami, kde uchovávají semínka. Akorát, že já docela slyším Mesur's Traktor a to už daleko od kombajnu nemá. Název Mesur je pak od římského pomocného boha sklizně, Mesura. A kdybyste měli zajímavostí málo, je o zrnojedech dokonce psáno v Biblii v knize Přísloví. Dík mravenci, lenochu. Dívej se, jak žije, ať zmoudříš. Ať nemá žádného vůdce, dozorce či vládce, opatřuje si v létě pokrm, už ní sklízí svou potravu. Přísloví 6. kapitola, 6. až 8. verš. Náš Discord server se nyní jmenuje formikaristika.cz.sk a probíhají na něm velké změny, aby byl přehlednější a mohli jste si upravovat přístup do kanálu podle sebe. V novém kanále rady, tipy, odpovědi najdete odpovědi na časté chovatelské dotazy. Do kanálu recenze můžete přidávat své pochvaly a stížnosti na různé prodejce nebo i jednotlivé produkty a srovnat své zkušenosti s ostatními. Další kanály odemknete, když půjdete úplně nahoru a kliknete na kanály a role a tam si vyberete, co vás zajímá. Nezapomeňte dodržovat našich pár jednoduchých pravidel. Moc doufám, že teď máte i vy chuť objevovat krásy přírody a pošlete nám fotky vašich skvělých nálezů. Dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám takovýto typ videa líbil, nebo jestli raději sledujete updaty na mé kolonie. Chtěl bych dělat videa, co baví vás i mě, protože teď docela experimentuji s formou videí a jejich obsahem. Tak díky moc a čau.